Takovouhle rozcvičkou začínáme před každou hrou. So yeah, another win for us. Ahoj, já jsem Johana, studuju střední školu v Pensylvánii v USA a ráda bych vám dneska řekla a ukázala něco o tom, co ve mně vzbuzovalo celý ten rok největší emoce, a to byly sportovní aktivity. Celý ten rok tady je rozdělený do tří částí trimestru a každý ten trimestr jsme si museli vybrat novou aktivitu. Nemusí to být nutně sportovní aktivita, může to být třeba divadlo a podobně, ale já jsem si vybírala sportovní jako většina studentů tady a bylo to vlastně na podzim fotbal, který miluju, to bylo úžasný, pak basketbal, který mi přinesl hodně nových zkušeností a teď na jaře vlastně lacrosse, který byl prostě celý takový vtipnej. Já jsem pro vás točila videa celý rok. Když začneme rovnou podzimem, fotbalem, který miluju, hraju celý život v podstatě, tak to bylo úžasný sem přijít a vlastně doteď moji nejlepší kamarádi jsou všichni z toho fotbalového týmu, protože já jsem tady nikoho předtím neznala a přišla jsem do toho týmu a všichni byli hrozně, hrozně hodní na mě a spovídali si se mnou a vtipkovali se mnou. Bylo to prostě úžasné. My jsme odehráli skvělou sezonu, vyhráli jsme pohár a mám pro vás tady ukázku nějakou, jak hraju. Není to správné utkání, které bych vám chtěla ukázat. Bohužel ty moje nejlepší výkony nebyly zachyceny na kameru. Yes, Martin! I'm a McCasin. Oh yeah, McCasin, go! Ačkoliv byl fotbal úplně skvělý, tak za takovou nejzajímavější sezonu bych asi označila zimu, kde jsem hrála basketbal. A já jsem basket nikdy předtím moc nehrála, v žádném týmu nic, jenom jsme třeba s bráchou si házali na koš. Ale už od první schůzky s naší trenérkou, což byla 2 metry vysoká, úřmaná černoška, jsem si říkala, že to bude hodně, hodně zajímavý. Já jsem to vlastně chtěla dropnout po dvou trénincích, protože jsem říkala, že já to nemám, že mě to nebaví, nechci to dělat. Nicméně se to pak nějak úplně otočilo a vlastně to skončilo tím, že já jsem chodila po trénincích ještě a po večeři si zaházet na koš ještě sama a hrozně jsem se do toho jako ponořila z nějakého důvodu, ani nevím jako z jakého, ale hrozně mě to chytlo. Mám zachycený tady ten zápas, kde jsem rozkakovala, já jsem se vlastně dostala i do základní pětky, což pro mě bylo úplně jako šílený, vzhledem k tomu, že já jsem nikdy předtím nehrála tady, ani na té škole tam byly holky, který tady už vlastně 3 roky hrajou za tady ten stejný tým a znají všechny ty signály a podobně. Já jsem vlastně byla taková pořád ztracená, ale byla jsem hrozně ráda, že jsem se tam dostala. Vlastně jsem i rozkakovala při tady té poslední hře a bylo to neuvěřitelné. Na konci roku, teďko na jaře, jsem hrála lacrosse, potom jsem bohužel onemocněla, tak už jsem nemohla tolik, nicméně jsem vám natočila, jaký to bylo. Já si o lacrosse myslím tak trochu svoje, je to hra, která v Evropě neexistuje, nebo se téměř vůbec nevyskytuje. Nicméně má to asi svoje určitý důvody, protože si myslím, že ta hra je
taková lehce jako nemá jako smysl a ty pravidla jsou takový jako hloupý pro holčičí lacrosse, pro klučičí je to je to trochu lepší, protože můžou do sebe trochu víc vrážet, má to takovou větší akci, ale ten holčičí lacrosse v podstatě se nesmíte nikoho dotknout a nic moc dělat, co je to taková trochu nuda. Ale koukněte sami, jak probíhá ta příprava na zápas od začátku do konce, jak to celý probíhá. Já vůbec nelituji, že jsem si zvolila lacrosse, protože ty lidi byli úžasní a celá ta sezona byla dost sran. Já už jsem převlečená, vypadá to nějak takhle, snad to není tak hrozný, samozřejmě budu měnit boty, ale my jsme ready vyrazit. Tam už se chystají lidi, co nepřišli pozdě. Druhý tým přijel ještě před naším koučem, takže to vypadá, že budou dobrý. Nebo jenom machrujou. Excuse me, that's my seat. Huh? That's my seat. I'm sitting here though. Oh, bully, help. Yeah, right, hello. Johanna, are you vlogging? Yes. For what? For my YouTube channel. Yeah! Yoo-hoo! A link to your vlog. Can your YouTube name please be Johanna's Jokes? Please. Oh, I'm sorry. Like JoJo's? Yeah, JoJo's. Joe's Jokes. Yes! Oh my god, do Thank it! Thank you. Ona je jedna z nejhorších brankářek, který jsme v sezóně měli. Tak doufám, že to nepokazí znova dneska, no. Are you translating me? Will you come bring that to me? No. Did you guys both spread? Yeah, I got books. Okay, wait, Shamia! It's just because I feel like you're more like, kind of like, you see the dance scene, like you're more like, rah-rah dancing. Stop it! Oh my god. Rychlý tutoriál lacrosu. Míč, tyčka. Musíte to udržet uvnitř, do toho dělat tuhle tu zábavnou věc a pak když se dostanete k bráně, tak prostě jenom... Oh my god! ...vidíte na gól. A když to brankář nechytí, tak jste dali gól. Hey guys, welcome back to our channel. So today, bad bitch, we're gonna teach you how to be bad bitch. Johanna, she's vlogging. Takovouhle rozcvičkou začínáme před každou hrou. Shamia, what's gonna be the score? 12-0. Okay. For them? They can't catch. No, us. Right, they can't catch. Or pick up ground balls. Or shoot. So we're great. Do you think you're gonna score today? I'm defense. So maybe, are you gonna score? No. Ještě se jdem před zápasem jako celebrity vyfotit. 1 minute. Ladies in the back row, hands clasped behind your back. Mama? Yeah? Stop crying. I'd say just pass. Professional. Silly name. I'm so sorry. Stejně tak před každým zápasem probíhá kontrola těch tyček, nebo jak tomu říkají, jestli jsou správně zavázaný. Ellie, are you gonna fuck up today? Yeah, I am. Period? Oh, that's pretty funny. I like period. Together. Together on three. Aww. 1, 2, 3, together! I like that poster. What's written on it? That's what's written on it. Stacy je něco jako náš coach všech týmů tady. A když se někdo zraní, tak přijede, zaleduje to, ví, co všem lidem je, když se zraní a podobně. To je naši Stacy. Pojďte se. That you're pretty cool. Prohráli jsme 12-3, ale to nevadí. Hlavně, že nás to bavilo. Tak takhle končí naše sezona. It's pretty good. Just pretty good. I love it, Johanna. Emma, how do you feel after the game? I'm gonna cry. Why? Was it that bad? It's my last game. Oh, that's why. Let's go. Woo! Hi! Except saving lives. This is my job. This is, let's say she's doing. They're pretty good.
was pretty good. They didn't take their feet off the gas as soon as I would have liked. The score got away from them a little bit. But we got the last goal. So we won at the end. Won. Well, if last goal wins. And it did. We won. So yeah. Another win for us. Oh my god. Oh my god. It's like a real party. Yes. Is that a cupcake? Have you ever seen a cupcake before, Johanna? No, we don't have cupcakes. Johanna, do they have cupcakes in Czech Republic? Do they have cupcakes in Czech Republic? Do they have microwaves there? Shamia. No. Can you grab that yogurt with the Do you guys have caramels in Czech Republic? No, I bought that in America. I thought so. I was pretty impressed. To už by bylo všechno pro dnešek. Já doufám, že jste aspoň trochu pochopili, jaký to je tady hrát ty sporty, a pro někoho, kdo miluje sporty a žije nima každý den jako já, je neuvěřitelný, jak moc to lidi tady mají rádi a jak moc se o to zajímají. Chodí na zápasy a podporujou, což, jak jsem říkala, je pro někoho jako já neuvěřitelný a úžasný zážitek. Já vám moc děkuji, že jste se dívali, a mějte se krásně, vidíme se zase u dalšího videa. Sportujte!